Experimentální mraveniště. Mravenci! Hodně štěstí, Smidrsi! Jak můžete vidět... V českém znění účinkovali Vlastimil Bedrna, Jiří Lápus, Martin Dejdar, Helena Štáková, Miroslav Táborský a další. Překlad Petr Šaroch, dialogy Eva Štvarková, dramaturgie Marcela Smetanová, zvuk Josef Kušnír, střihová spolupráce Jiří Šesták, asistentka režie Hana Somolová, výroba Miloš Novák, režie Zdeněk Štěpán.